Ano, teplo, mamučko. Nazdar, psychopati, ja som teda prišiel z Hrádku, fajno som si poplával, ozerko, fajné. Fajné, volala mi Anželka, trošičku ustavša Anželka, tak to je normálne. Nicméně, jdu si dát kaši, stalo som sa ešte za mojí maminkou a ťotkou. Ťotkou, každý dobre. Tetou, dal som im butylku šampaňského, každý a dno, aby sa nehádali. Takže už to má jenom jednu. A když tak tam dám to druhé. Nicméně mě volá Liko už nebo prozvání. Takže uvidíme, co se děje, co se tropí. Plánosti jsou následovné. K večeru Hrádkos a zřejmě morning. Baron. Čusbus, autobus, trojbus, Mercedes. Oslavy byly následovné. Dal jsem si symbolicky jenom dvě skleničky šampaňského. Celý den jsem lítal, všude možně. Pak jsem byl na Hrádku, trénoval. A vlastně už od rána jsem stával 4.30 a opět jsem, víš, v tempíčku, takže tak, no. Víš co, já úplně na to nejsem, tak ho spíš symbolicky, no. No a přemýšlel jsem o tom, ale pak říkám, musíme ještě ráno stávat, všechno řešit, tam. Teď jsem přijel zase z Hrádku, takže... Právě až zítra jdu, víš, zítra je návštěvní den, ale má jakoby na standardní pokoj, takže tam můžu být až 3 hodiny. Tři hodiny. Jo, budu, jo, dobroš. Jinak všechno v pořádku, no. Jo, jinak v pohodě. Minulý týden jsme byli doma, to bych byl v Pardubicích. Jo, to jsme volal, to škoda to, že jsme se neozvali. Jinak ještě poslední zprávu pro tebe zajímavou. Monča začala chlastat opět. Ale ty chce ti říkat, že to bylo. Já vím. Včera, já jsem mi vlastně dal Šáňo, ono už chtěla Šáňo. Mně už to bylo divný, že chce Šáňo. Otevřela to jako první. Trošku se napila a já jsem odjel. To vychlastala a už tam dneska sedí, za chvilku bude už totálu, je vedro, takže opět zpátky, kde byla. No. Jo, já se musím u toho jste, protože jsme se pokecali. Jasan, jo? Ozvi se, kámo. Jo, čas bez autobus, jedný gos, čas. Co? Budu, čau kámo, čau. Jo, Likouš je v pohodě. To bomž mě zvonil, bomž. A taky normální. Normální, ale má dětinky a neplatí na ně hroše, ale jako není taky zlý, není. On není zlý. Tak. A my jdeme do los. Uvidíme kdy. Ano, ročinku. Již pojedeme. 18.00. Strojím se. Dáme si klasičně Hrádkos. Nicméně, když nejíš jak na něho, tak použij bazénové savo. Dolaz. Tak, u Librosečka A zatím není žádná záchrankost ani policie. Má love, šesku a pije Monča. Dokážeme si představit, že jedna a jedna jsou nula. Nicméně, ještě tam má parmiž 200. Necháme ho výhledově, jo. Zavtara zřejmě tedy mi morning po Hrádkosu si dáme barunka, uvidíme, zda tam bude Edíček. Fakt jsem tam nebyl už přes týden. 8-9 dní, ani už nevím, snad byl jsem tam ten pátek. Nicméně teď mám jiné myšlenky. Ano, a je to tady Chuck Norris, známý oblíbený hollywoodský herec a měl si pravdu. Co? Zdravím, fanoušky, perfektní, jo. Jo, tak to... Ale ještě rohou. Jo, ale zkusím ještě zeptat se ženy, zda teda tam ta je na 100% zabraná. Jinak sem kočičky máš vlastně tam hnedka za tebou, jak si vzala Maruška, jak jí uteklo. Tak jo, tam jsou čověče 3, tuším, že. No jo, je to plachý, no, já se toho cítím. No, tady to jedna byla na střeše, já jsem si už hladil a už jsem říkal, já musím jít pryč, protože jinak bych to zase odtáhl domů. Ale když tak tady to ti zjistím, nicméně měl si pravdu, Monča už zase začala pít. No, víš co, tak prohrál jsem 30, ty jsi říkal do 14 dnů. No. Já jsem říkal do týdne, no tak začala za 3 dny. Jo, 14 dní, 14 dní, čověče, 14 dní říkal, že to je, 14 dní. 14 dní, tak jsi no. No, nebo se, že chtěl teda jenom 1000, 6 vajnosů a 2 krabičky cigaret a víš, že prý vydrží týden s tím.
Dneska nemá nic podle mě. Ne. No to víš, že ne. To víš, že ne. Byl tam Rosťo, no Rosťo tam byl, Jarča. No, s Jarčou, no tak se hotový, no tak se hotovo. A tisízovku dal ještě Monče do ruky. Je, no tak to už nemá teď nic. Ne, ne, ne. Jo, jinak teda Monča mi už vrátila mobil. Zase byl takový, takový ty své stavy uraženecký. Vrátila mě mobil, tak už, že ho mají vybitej, takže už ani nebudu prozvánět. No, jasný. Takže to. Já nevím, to je na kopnutí do... Omlouvám se fanouškům, ale to je na kopnutí do zadku. No, to je furt dokola, to je dokola. Takže já tam teď vlastně nepůjdu celý týden. Jinak Maruška, ta asi klasicky je na své blikací. Atrakci. A jak nezlobí nebo něco teďkon aktuálně? No, dobrá. Dobrý, no. Zítra, prosím tě, půjdu se podívat s Edíčkem, už jsem tam nebyl snad, já nevím kolik, tyjo, přes týden, 8-9 dní, takže uvidíme, jestli tam Edíček ještě bude a... Já si myslím, že tam ještě bude. Uvidíme. Dobrý. Pokud žije, tak tam bude. Jo, hele. A dokonce pozor, to musím říct, že v Holensku, no? Maruška dokonce zametla. Zametla. To není možné. Já jsem taky cuměl jako blázen. Jestli ona nechtěla odletět na tom koštěti a spletla si to. Hele, tohle ti ještě zjistím s tou kočičkou a dám ti ještě vědět, jo? Dobrý. Chválím tě, čau. Perfektní, držím palce. Čus, bude autobus, čus, kámo, čau, čau, čau. Jo, takže to, no když jsem pokecal, zjistím teda, jestli ještě mucínku, jak to má žena domluvené. My jsme tady zaběhali, zaplavali. A dáme si vlastně trošičku relax. Zavtra tedy mi trenalos, nebo běhandos, pak si asi trenalos, pak asi zřejmě teda Edíček Barůnek, potom tedy mi zaplavandos a potom tedy mi holčičky moje miloba. Ne. Čekaj, já si možná ještě dám tady trošičku, víš co, my jsme jako zabalený, ale ještě venku je trošičku, jakoby... Vidíš to? Ještě není úplně zataženost. Nás! Tak, teď poslouchejte. Ročínek zaspal. No tak jsem to byl já, ale měl si mě zbudit, ne? Lidé o hodinu déle. Nevím, jak je to možné. Budíček 4.30, budím se a je 5.30. Co tak? Ročínek mě nezbudil. Vidíš to, jak jsi ospalej? No, ty jsi to byl. Ty jsi to byl. Nic, to jsou malé věci. Já už si dám káves. Máme 6 hodin. Morning. Běhandos, plavandos. At home, trenalos, Dallas. Barůnek, uvidíme si Eddie. Znova this, plavandos, back, něco little a potom my wife a Sašenka. Vidíš, že spíš? A jsi říkal, že jsem zaspal já. Dallas. A o tento pohled s vás nemůžu pípo své připravit. Sledujte. Čtvrt na sedm a sluníčko nám krásně svítí. To se poběží. Jinak dnes se budu loučit s mucínkou. Nakonec si dám kamarádce Norise, jelikož pokud někdo takhle přijde o své zvířátko, o člena rodiny, tak můžu říct, že dokážu to pochopit i. A říkám to teď trošku blbě, není to úplně náhrada, ale pokud máš hnedka novou kočičku, tak to tvé srdíčko se rychleji zahojí. Aspoň tedy mi tak to je u mě. Sleduj to. To je nice, people, nice.
Jinak dnes má být opět 30 temperatura. Je něco vůbec hezčího po ránu, než vidět toto? Je. Ženu a Sašenku. Dallas. Píposové, to dnes bude nice. Píposové. Hele, tady někdo leží. Vidíte to? Jen to, sám mykačky. Tyjo, co to je? Jste v pohodě? Jste v pohodě? Haló? Jste v pohodě? Aleši! Ty vole, co děláš, kámo? Ne. Co děláš? Jsi srazil auto nebo co, ty vole? Ne, vole, co je? Co děláš, ty vole, ležíš, ale skoro na silnici? Jo. Co děláš, vole? Já nevím, ty vole. Ty nevíš, co děláš? Kde jsem, ty vole? No tady za hrádkem kousek. Já jsi u mě doma, ty vole. Ne, vole, jsi tady, vole, u silnice. Aha, ty počkej. Můžeš říct, kde jsi tady vzal, jako? Nevím, ty vole. Jdeš domů? No, vidíš, ty vole. Pojď tady, to je moje auto, to není užovka. Jo. Nic, pojď, ty vole. Počkej, já nestanu, dáme. No tak dělej, vole. Pomoc, vole. Pomoc, to je Proč to dělám? Já nevím, vole. Ty se děláš, kámo? Ne. Je půl osmý, vole. No pojď si sednout, ty vole, jsi vyválnej, vole. Já to seru. Vole, ty jsi jak to, ne, jsi, vole, pojď, ty jak herec, vole, očisti se, já nemám šovku. Ty nevím, ty vole, ty jsi pokálenej. Co děláš ty, vole? No já nevím, co tady děláš, tady ležíš, vole. Já jsem... A když jsi tady, vole, vysky, pojď. Já nevím, vole. Ty nevíš, že jsi tady hodin? Ne. Víš, za den? Nevím. No, pojď, to jsou malý věci. Pojď, sedni si, ty vole. Hele, já tam, nějaký... Otevři si dveře jako člověk, to můžeš. To nejde, vole. Jo, teď. Pojď. Jo. Fů, tak to jsem nepochopil. Hele, mám tam pak nějaký šáně, tak já dělám jako záchranu. Jak blbě, ale. Nevy... Můžeš si tady nevyzvracet, prosím tě. Nebo půjdeš si vole pěšky. Počkej, a kde... Já jsem včera tady. Mám to jedno, to jsou malé věci. Jo, tak, je tady známý oblíbený rybačka, který nevím, kde se tady vyskyt. Počkej. Myslím, že tě využiju a použiju... Kolik je hodin? Půlnoc. To vidím, že... Co? Není půlnoc, ne? Nebo... Ty vole, tady ležím, jo. Co jsi teď ve snu, se čím zdá? Tak to jo. Žipni se, vole. Mě zatím tě, vole, za baronem D-Lights, takže tě využiju a použiju. Dám ti nějakou pochutinos. Protože jsi herec oficiální. Co dej, ty jo. Jsi herec oficiální, až potom nějaký Šáňa. Stavíme se baron, jestli tam bude Eddie a pak tě teda odvezu. Ty už teda asi nebydlíš, ne, tam s bydlem. Ne. No. A on mi říkal, že kámo, že se dostaneš na ulici, jo. Já jsem to kámo říkal, vole, že tím chlastem se dostaneš na ulici, vole. Ty jsi mi nevěřil, vole, a je to tady, vole. Ne, počkej, mě říkal fakt blbě, ale. Kdybys chtěl zase mi řekni, jo. Já tě však nechám pak u Eddie, tam má dvoj lůžko. Co? Dvoj lůžko má Eddie. Kde jako? No tam, no, spojíš pod most, vole. To já smrdím, no. No, jak raz upytel, to je hnus, ty vole, fuj. Víš, mimo sebe, já se jdu pokud se záležil jsem, co se opravdu stalo, protože toto asi bude minimálně zvláštní a... Nevím, kde jsem, ty jsou, počkej, vás... jo, no, to je jedno. Já už vím. Tady za Prahou kousek, tak jedeme dál. Takže vlastně už oficiální hercos. Tak aha, pak se podíváš, tady ten most, kdyby se ti líbil, ale ten most by nebyl úplně špatný. Pak se možná podívat, možná k Edičkovi, já nevím, chtěl bys být solo, nebo? No spíš solo. Dobrý den, hezký den, hezký den, krásný den, mladá paní. Tak já nevím, když tak pak se podíváme teda, tamten most to vymyslíme. Nebo bys chtěl stan spíš? Já? No jestli chceš stan, nebo, no. Vilu. Ano, kompar se nám zasmál. Počkej, zase nejseš úplně VIP herec, vole, že by si měl to. Jo, tak počkej, já si myslím, že mi to koupíš. Já chci vilu s balkonem. Dostaneš malý stán, počkej, já chci nebo madraci pod most. Ne, já chci vyhled na moře, ale. No tak to si musíš do jiné reality show. Jo, tak to jo. Tady zatím aktuálně. Jinak teda prosím tě, Monča už také konzumuje. Jo. Také konzumuje, protože si... Já ti to řeknu přesně. Jo. 14 dní nepila.
ale celou dobu měla obrovskou slinu. Já už jsem to na ní viděl. Už bylo takový ty poslední, co jsem třeba s ní hovořil, nebo jsem vybral auta, tak její odpovědi prakticky na všechno bylo taková, jako víš, už takhle, zapškla. Ale jak? Bo to tady, dvakrát většinou. Aha, tak to. Byla zapškla a měla už to tady v palici všechno, jo? Jak jsem chodil za hrcema, dával jsem alkohol, ona to viděla. Tvrdila mě samozřejmě, fuj, už to nechci. Takže, A poslouchej zlom. Kdy byl zlom? A já už jsem to tušil, vole. Byli jsme dělat nákup čověče, abych nekecal, jestli to bylo počkej, to ne, to jsem byl s miminkem, ve čtvrtek, tuším, že to bylo ve čtvrtek. Byli jsme ještě pro dopisy, psali paleťák a takovýhle, jo, a poslouchej. A já jsem byl s ní v krámě a říkám již, Mončo, já ti teda koupím to dětský šáňo, jak jsme se domluvili, na přípitek. Jo, bez toho, jo, bez alkoholu. A víš, co ona řekla? No. A tam jsem to tušil. Vem normální, já si připiju jenom trošičku. Jo. A to jenom trošičku mě bylo jasný, že to neskončí u toho jenom trošičku. Pak jsem, to bylo v pátek, byl jsem teda Norris a tak dále. A šel jsem za Liborosem, byla tam samozřejmě Monča, Jarča a Rostě, to byl v kávočku. Ale teď ten moment. Teď repuješ, ne? Já přemýšlím, abych to víš co. Jo, dobrý, a teď ten moment, poslouchej. Poslouchám. Tak hele, ten moment základní byl takovej, že jsem dal všichni šáňa. Monča to šáňo první otevřela. A hotovo. No jasně. Bublinky. Odešel jsem a včera jsem tam byl a už byla prostě, víš, nachlastaná. Vrátila mě mobil, nějaký takový ty nesmyslnosti, zase už byla uražená a tak dále. Já jsem to říkal, Mončo, ty to nedáš v tomto prostředí bez léčebny. A to uznala. Že musí jít pryč. To uznala. Tak, to jsou takový jenom internější záležitosti. To jsou bublinky do hlavy totiž, že? Ne, ona celou dobu chtěla chlastat. Jo, takhle, ona to měla. Žádný alkoholik nepřestane sám o sebe chlastat. Co to vůbec táhnem? Dal jsem tam ještě vodu. Je tam nějaký. No, a teď nevím, jestli vůbec bude Eddie. Ale nebyl jsem tady, abych nekecal. No, co, 10 dní. Oho. Já fakt nevím, Když se tam je, když nemůžeš, tak se je víc. Je tam peřina, takže je můžeš. Nemůže, co je? Vidíš tu peřinu? Zřejmě tady už není kámo, ani. Jo. Protože to by spala. Vidíš to? No, já si myslím, že budou jde. Běž. Jo, jsi tam. Ty! Ty seš tady ještě, Edi? Ty seš tady ještě, Edičku? Já myslím, že už tady dávno nejseš. Ty seš tady ještě, Edi? Tak to jsi nejdostala. Jaru za baronem, víš, ty seš narodil miminko. Přípitek a já jsem... Mě by v životě ani nesmím napadlo, že tady jsi stála Eddie, já tady nebudu ještě delší dobu, víš? Já mám své starosti. Co tady děláš stále? Alešos. Poznáváš Aleše, ne? Já jsem ho potkal to na silnici, ležel příkopě teďkon. A on ani nevím, jestli tam vzal. Tak víš, co to je? Metla listva. Ty. Jo, Monča už zase chlastá. Už zase chlastá, Monča taky. No, to se dalo čekat. No. Každý alkoholik, nikdo... Tady to ustrašně se vozívá. Edičku, žádný alkoholik to nedá bez léčebny. Tak já už tam byla, vidíte. A je to, ty máš pěkný barák, tady. No. Edičku, hele, dívej se na něco. Ono to teda bylo už pátek. Co? Pro tebe nemám nic, Edičku. No, co to je? Já mám tohoto, toto je nejvíc. No, Alexandra Bejerová, 826. Co? Hodin, 826. No, 2830. 48 cm, 40 a... 48, to 30. Měla moje dcera taky. Jo, 13. pátek. A kolik kilo? 2830 kg. No, tak to je skoro 3 kg. A 48 metrů. Co ještě? 48 metrů a 2830 kg. 48 cm. Metrů! Centimetrů. Prosím tě, 48 metrů. Jenom jo. Nicméně, Edičku, ty mě teda obrovský mrzíš. To nevadí, už se s tím nedá nic dělat. Uděláme si teda, nečekal jsem to, že tady budeš, ale samozřejmě jsem si vzal dvě náhodou. Jo. Počítal jsem s tím 1%. Je tam Barunek? Asi jo. Barunečku! Barunku! Prosím tě, můžeš na vteřinku na malou oslavu! Mám holčičku! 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 Edičku! Holčičku! Chápeš to? Chápeš to, Edičku? Edičku. Tak než nám vyleze Baruneček, tak já nebudu dlouho, víš, dneska to mám ještě hodně, Edinku. Povídej, co nové. Je perfektní, že se ti to všechno zahojilo. No, už nemáš nic.
Vypadáš teď perfektně, vypadáš i čistá. Jenom teď se bude zase jedničku odraz. Když bez nemůžeš. Občanky, já bez tý občanky, oni mě ji nedali na ten kvůli se jde. Na co jsi občanku? Na všechno. Na co? Na úřady, na poštu. Proč ti nedali? Když jsem tam byla, já jsem byla na těch policajtech, víš, pro ten baťo. Proč ti nedali? A policajti mě řekli, že ji poslali na magistrát. Tak jsem šla na magistrát a paní mě řekla, že mi nevystaví ani ten zelený papír. Že to bylo odcizení. A proč ti nevrátili? Nevrátili, protože prý tam ještě za prvé nepřišla a řekla mě ta paní, že i kdyby tam přišla, takže mi ji stejně nedají. Kdo ti dá? Kdo ti vrátí? Nikdo. Musí mě vystavit, tam půjdu zejtra. Ztracenou občanku ti nikdo nevrátí? Nevrátí mě. Policajt mě řekl, ať si tam dojdu. Ještě jednou, Edičku, když ztratíš občanku a najde se třeba u policie, tak oni tu starou, tu najít tu občanku tomu člověku vrátí. Já jsem vrátili dělal... mě. Když jsem dětněm ten policajt to říkal. Proč tě nevrátí? Že ji poslali na magistrát. Což je nesmysl, nevím proč, když no, jste byl domluvený. To taky říkal. A na magistrátě ti jakoby nevrátí z jakého důvodu, tvůj občanský průkaz? Protože i kdyby zaprvé tam ještě nepřišel, přitom mě policajti řekli, že už to tam poslali. Jo, no jo, tak jo. Tak dáme se si oslavu, já to řešit. Dáme. Mě by víš z toho praska policie setka. Tak, když nemůžeš, tak přidej. Takže budeš dělat co dál? Čekaj někde na občanku. Já si myslím, Edičku, do roku 2023 budeš mít, protože já ti vystavím, až budu prezident. Jo? Já ti vystavím a nemusíš tam chodit. Chápeš to? Takže tady vydržím 2 roky. A já přestanu pít a budu zástupce prezidenta. 2023 přestane pít? A budu zástupce. Zhlídnu se, já ti pak ukážu, miminko ti ukážu potom. Jo. Zhlídnu se, já tam tady. Zhlídnu se miminku a chci jít taky do miminka. Takže 2023 přestane pít a bude dělat miminko. A budu táta. Jo. Baru, nech se strojí? Jo. Nemusíš si brát oblek, normálně buď pracovním. Jo, nemusíš to. Ne, buď pracovním. Zase jdu na Hrádku. Běhám do Splavando, jedu z Hrádku. On tam leží při kopě. On se někde, víš? A neví ani kde. Chápeš to? Edičku. On se někde schlastil. Schlastil se, tyjo. A on neví. On neví. Ale čas, můžeš mi prosím tě říct, teď po takové delší době, jak se tam ocitnul, ty vole? Cože? Jak se tam ocitnul? Kde? On ležel při kopě. Já jsem... Uležel v příkopě! Já jsem natáčel stream včera a pak nevím. Jo. Uležel v příkopě! Barunku! Ale to je jedno, to jsou malé věci. To jsou malé věci. A teď, hele. Je. Počkej, já musím Barunka to rychle. Baruněčku, prosím tě. Baruněčku, pojď ty můj malý oblíbený človíčku. Něco ti musím ukázat, já mám také malého človíčka. Já jsem majitel, Barunku, Já jsem majitel a vlastník. Je, hele, ty už to sundá, už je to suchý. Jo. Jinak teda mě překvapilo, že tady stále Eddie, já už mi se tady nebude. Já jsem teď tady nestíhal, v pátek, já jsem tady nebyl v pátek, víte proč, ne? No. Kvůli tomu jsem tady nebyl v pátek. Já, my to víme. Jo. Alešku. Sašenka Bejrová, 2830 kg, 48 cm, metrů, 48 metrů a 86, 13. pátek. Už tady byli nějaký, už tady byli lidi, jo? Už vám to dohlásili? 48 metrů, jo? Ne, nebyl tady. Jak to víš, Barunku, jak to víš? 48 metrů. Jak to víš, že už, jak to víš, že to mám, miminko, jak to víš? Jak? Jak to víš, Barunku? Ne. Kdo jsem přišel, já nevím. Indián. Kdo tady byl? Já nevím, Barunku. Je to suchý. Fanouškové tady byl nějaký? Alešku, pojď se. Já jsem takový čuják, hlí peru. Ne, i to? Já nejí peru. Peru. Ne, protože já do té chudinky tam nejdu, víc. Já bych to vyprala sama. Já právě... Ale počkej, Edíček v roce 2023, já jí vystavím občanský průkaz jako prezident a půjde ode dna. Tak, ale to je jedno. A teď poslouchejte, já vám udělám fotku. A teď poslouchejte. A když se má vej, a čo se má? Co? Už to se má vej. Když mě tady řezat svoje státu americké, víc. Jo, jinak prosím tě, Alešos, představ si to, Alešos. Aleši. Je to nájemní vrah, víš o tom? No, já jsem to říkal. Fakt jo. No. Jo. Hele, za půl hodiny tady pojďte, já jsem podal cigarety. Vždyť on ješ ten, jak šmíruje a pak dává typy, typovač. Jak jsem podal ty cigarety. No. Za půl hodiny jsem přišli dva policajti, jak jsem odvolil. Jo. To máš ten nájemní vrah. Ale. Já jsem tady nevěděl, že tady je Edíček, to znamená, že mám jenom dva. Šampus a toto je podobné, jako to miluje žena jako šampus. Mám tady jenom dva. To znamená,
Máme skleničku nějakou? Nebo, počkej, ale šest, jak to uděláme? To je teď pro vás, jako by tři, ale že si dá připitek. Skleničku nějakou mám, víte, ale... Tak budeme pít z toho, ne? Tak kdo to bouchne? Ty! Dost! To měl. Dost! Dost! Ne, dost. Tak ty bouchneš to? A ty bouchneš to? Bouchnete to na moji oslavu? Já šamacky bez nechci. Já ještě mám, co? Tak si, ale ještě dáme první, jakoby se napije připitek. Já jsem malinko, ale se připije a pak to bude vaše. Bouchneš to? Bouchneš to? Každý, bouchneme každý jedno, ne? Nebo ne, nechceme? Jedno jenom bouchneme? Bouchneme, bouchneme. Já už jsem po čerším vypil 4 litry vína. Co? Já děkuji. Tyjo, tak to. Ještě mám papírky někde. Hele, já jsem to vzal, až jsem si říkal, že tady Edíček nebude, tak jsem prostě vzal, ale prostě klasiku. A říkal jsem si, že tady Edíček nebude. Počkej, kde mám papírky. Mě zajímalo. Dobrý. Ne, já mám. Barunku. Alešku, prosím tě. Já mám všechno, Barunku, neboj se, nic, bolta. Ano, Alešku, prosím tě. A to jsou už holi. Jo, a tady máš, Barunku, vodu. Vodu. Může. Když jsem to vzal, tak Edí vodu. Alešku, prosím tě. Ano, Barunku. Jak to má vysvětlit? Nevím, Barunečku. Kouření je prostě totálně nedostatek, je, chápeš to? Ty jsi dostal, ne? Jo. Tak a jdeme to šampu, zbouchnu ti. Já na sašenku. Já čekám to. Tak sakne mi to druhý, ne? Na to budete sušit, ne? Víš, co směl říct? Proč se nevíš nějakou ženskou? A kdy máš tady? Hele, ty jsem si zeptal. Monča už začne chlastat. Můžu se zeptat už konečně jednou. No. Proč? Proč tady spí tady? No. U Barunka. Tam. Nahoru, pak mi to druhý, ne? Co s tím budete dělat? Pak mi to druhý, dáme to, ne? Poslouchej, mafiáni by nás zabili oba dva. No žeši, dáme to. Ne, já to musím říct tohle. Počkej. Edičku, můžeš jenom poprosit? Otevř to. Já to neumím. Já to otevřu. Ne, tak počkej, tak já to otevřu. Dobro. Tak počkej, dáme to souběžně, jo? Souběžně. Jo, souběžně to dáme. Souběžně. Jo, ne, takhle jsem. Tak jdeme na to, souběžně. No, tak můžeme. Ne, tam. Počkej, Barunek zase provádí nějakou činnost. Tak počkáme, až Barunek se vymočí. Mu musíte hnedka močit. Co chlastá, co chlastá, Barun, že takový? 4 litry vína. A proč jsi tam nahoře? A kdo, tomu to vše je? To má, jo. A to by spadl. Jo. Jako chlast normálně, ne? Jako tvrdý? Víno. Jo, a nějak hodně, ne? Ty říkal, že 4 litry vína už je. No, je trošku, víš co, jako by mimo. Sebere se, tam je dělá normálně. To mě naštval, jako. Proč? Protože já jsem chtěla po něm vodu. Vodu mě nedal. Tady máš? Ty máš vody už. Teď už jo. Máš no. Vody, že? Přišel jsem tam, donesl mi víno. Jo, to... A víno po mně chtěl, ale vodu mě nedal. Tak jsem říkala, hele, tak takhle ne. Hned to chtěl po něm. Víno? Jo, měl tady horníček pod kafe. Takže všichni jsme museli dát víno, a když jsem ho poprosila o vodu, tak jsem byla kůda, píča, neotravuj, dojdi si tam, říkám, tak já si dojdu. Tak jsem šla asi na Karlovinu pro vodu, vody ráda. Vidíš, aspoň, že chodíš, to je bomba. Ale spíš jako máš pěkný bejvák teda. To jsem já zařídil. Ale já jsem chtěl původně dát lepší matraci. Vím, že v tu dobu, když jsem sem chodil ty Edičku, tak furt na tebe pršilo a byla furt mokrá, takže jsem ti chtěl dát. On bude močit za hodinu. Počkáme, bouchneme to. Možná dáme to, ty se připí, ať si dá pak... No, bouchneme to, dáme no, si všichni. A pak každému dáme jedno, ať to piju, no. Piju slažky už. No, teď jo. Ne? No. Budeš ti Jedičku Bohemku nebo tohle z toho? Vyber si. Žena miluje toto, takže jsem ji koupil. No. Já jsem to koupil více rovič. Ještě je v nemocnici teda. A kdy budou pouštět? Asi v úterý. Ježiš, on to má na hodinu. To není možný. Barunku, ty máš problém. Ty máš nějaký problém. To je prostata. Ty máš nějaký prostata. Problém? To je prostata, že jo? Ne? Ne, že se učurává, jakoby, víš, jakoby, tak to je jedno, tak jdeme na to. Počkej. Tak počkej, dáme to, Šáňo. Ne? No není. Tak jdeme na to. Tak poslouchejte. Uslyšíte teď odšpuntování. Blackstab. Já půjde nějaký rap. Ne, nechám, no. Dobrý. Tak počkej, co popřejeme mojí holčičce? Alešo, co jí popřeješ? Hodně zdraví, hlavně aby byla zdravá, to je jasný. A aby byla, no, pěkná po tobě, ne. Trapez, trošku bys jí nařák? Ne, to ne, nemůže být pěkná po tobě, protože to ne. Ne. Tak. Ale by byla zdravá. Jo, díky.
Tak Edičku, co jí přeješ? Vykočíš se. Já bych byla zdravá. Která tady měl být? A aby která tady měl být? Hodně sportovala. Jo, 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 jo. A co jí popřeješ, Barunku? Když se já můžu popřát. Miliardy. Perfektně, tak jdeme na to. Uno, duo, tre. Oh! Tak kde jsi ty? Tak čup, já jako symbolicky, protože já řídím. Tak a tady to je vaše. Kdo bude pít, co? Pijem. Alešku. No, pijem z toho, normálně musíme... Alešku, já vím, že to je to fazené, já jsem to vychladit. Co? No, proto to bych nevím. Nevím, Barunečku. Už je to zase. Je! 48 cm. To není metrů? Centimetrů. Jo, centimetrů. Není to ne, on furt žije v tom, že má, že má metry, jo. Jak je dlouhá? Do 50 cm. 48 cm teda, no. 48 metrů. Metrů, no. Mě říká celou cestu, říkám, to je nemožný, kámo. A když jsem to říkal, Alešku, když jsem to říkal, že to bude... A teď poslouchejte, já jsem to přijel... Beď, no. Neukápuj. A já jsem to přišel teprve včera. Toto? A proč to je tady tady? To, co je toto? Proč je to tady prázdno? Proč? Protože to je pro kluka. A já to přišel včera, ne? No. To tady je prázdný. No. Já si ještě musím jít pro kluka. Tady to je prázdný. Ještě pro Aleška. Alexandra Alešek. Máš mě, už ne, to stačí. To nenechám výhledově. No. On by taky chtěl, víš, miminko, ale zaprvé nemá s kým a tak. Edičku, ty bys ještě mohla rodit? Nemohla. Už nemůžeš. Aleško, víš co ti řeknu? Nevím, Barunečku. A jestli to můžeš vědět, že jsem vyprdělil. Nezlobím, Barunku. Můžeš říct pravdu? Pravdu. Ty jsi pustil do éteru, ano. Že se o tu moji bezpečnost postaráš. Já mám hromadu policajtů. Já vím, oni už to řekli. A neslyšíš zařídit občanku, aby si půjčil. Ty jo. Já mám miminko. Oči, já sadu. Já mám miminko a malinka, ty. Není moc malý? Není moc malý? Barunku, není to moc malinký? Aleku, mě se zdá, že to je malý. 48 metrů. Teď mě řekni, ty jsi to pustil do éteru. Já jsem to pustil do éteru. No. Že se bojí, bezpečil, postaráš, víš? Ano. Pozor, bojí mě, bojí mě, popravdě. Ne, teď se hlídanej, Barunku, je to perfektní. Ty jsi to pustil do éteru. Prostě je to puštěný do éteru. Já mám je to puštěný až s tím švihlu, s tím stojánkem. Já to vím, Barunku. Podívej se, já jsem si rozbil selfie tyč a tady to rozsekám pak výhledově v hlavu si. Tak. A čau, něco k tomu řekl, poslouchejte dobře. Žena rodila císařským řezem, byla vedle v pokoji. Já jsem to vedle a najednou jsem uslyšel takový... Ono to bylo, mě to trošku jakoby znělo, jakoby, že nazdar psychopati, alebo to. Začala křičet a teď, Edičku, asi za dvě minuty nebo za tři, nebo za pět, mě zavolali. Ti tam pustili, jo? Ne. Přinesli vedle miminko, zase to bylo ještě další místo. A potom mi to miminko, Sášuku, dali sem. Na hrudník, zase mě koukala. Potom mi omili, já jsem si popsal. Já jsem se psal Bejrová a 40, tady číslo. Potom jsem slyšel vedle do pokoje, už jsem měl zabalenou. A dvakrát na mě vypadala za jazyk. Normálně asi chtěla mlíko. Dvakrát byla. Normálně byla takhle. A já si říkám, že by už jako Pssl! Ne toho! Jako, že, to ne! Ne, jakože hada. Ne, hada. Ona nebyla modrou patičku, ona byla jakoby v takovém růžový, jako, jo, ale... Takže já jsem dělal takovýho hada, víš, jako, že já lezu v takový patě. No nic! Bude to prostě, půjde do Hollywoodu, ne? No to má jasná. Já musím zavolat do Hollywoodu. Ale narodila se kdy, to šatá, nebo měla lásky? Lásky, já ti to ukážu, až přijde Barunek. Ale nevolali tobě už Hollywoodu? Já jim musím zavolat, kdyby potřebovali miminko, který volají, dokáže udělat dvakrát jazykem. Oni si zavolají, stopno. Jo. A dělala bublinu takhle. Jo, ještě? No. A prostě taky bublinu, kámo. Tyjo, nepozbubuju, že ty. Mně to nešlo, ať jo. Kusu, prosím tě, jo. Mně taková bublina nešla. Ne, jo. No, je to prostě pecka. No, jasně. Nikdy jsem nechápal ten vztah dítě a rodič. Nikdy. Pochopíš, až když ho máš to dítě. Pochopíš. Kdyby potřebovalo srdce, okamžitě. Já mám svoje srdce, mě to nezajímá. Prosím tady něco, víš co, je to rodina nejvíc, Edičku. Je to změna. Proto, jak jsem ti říkal, že do tím může pomoci nejvíc, hlavně rodina. Včera jsem mluvila s tátou. No a? Tak máma je zatím v pohodě. Dopadlý výsledky skvěle dobře. A? Na chalupě. A?
Zítra má moje dcera zas narozeniny pro změnu. A já prostě čekám to. Dárek, takže jsem mu řekla, a? Že nemám ty píče bytu, že jo? Ne, klíče už ne, jsou jiný zámky, Jedičku, když jsem si volal s dcerou. No, ale teďka táta už začíná. Máš vyměněný známky, Jedičku? Já vím. Když jsi asi volal s dcerou. Dcera říkala, že tě nechtějí do bytu a v žádném případě nikde, jenom až projdeš léčebnu, tak pak ti pomůžou ti. Léčebnu nepůjdu. Ne, říkala to dcera, jsme se bavili o tom, když jsi u toho byla. Teď byl čtyři Jirka. Dcera ti řekla, pokud projdeš léčebnou, tak ti pomůžou, Jedičku. Nesmíš jít tu léčebnu, máš o tom taky už semešlí. Kde se Edi, kde spíš? Jako. Edi, proč bys neskusal léčebnu? Já tady taky umírám, myslíte, že tady dělám co asi. Kolik jsi byla v léčebně dlouho? Je dlouho? Půl roku. Ne, léčila jsi. Jo, jsem vylezla z červeného křesla, jsem měla nejlepší výsledky. Jednou jsi ale nepila po léčebně? No, aspoň dva roky. Dva roky ale okay, to už, alkoholik podle mě nejde, já si myslím, že nejde léčit alkoholika. Má to v sobě furt? Furt to má v palici. Že jsem měl furt v palici s tou dobu? Hele, člověk, to který denně pije, vydržíš. Já bych se zeptal na něco, vydržíš, ale nechci se ptát na video. Teď se klidně co chceš. Jo, můžu na video se ptát. Já ti chci řekl poslední věc. No. Monča teď 14 dní nepila. A už se je celou dobu jsem na ní viděl, že chce pít. No. Má to v hlavě. Chci ptát, proč teda teďka, Eri, dlouho jsem tě neviděl docela. Viděl jsem tě asi před týdnem, jsem tady byl. Ale proč teď teda nejseš tam, kde jsi byla? Tím teda, toho ne. Pána. Protože tam se nemůžu mu dovolat, když nemám telefon a já tam nebudu skákat přes 3-metrovou bránu. Víš, že to ta je? Ta brána musím... není 3-metrová, Eli. No já tam nevylezu, nepřilezu. Eli, on tě tam já jsem si myslel, že už konečně přestaneš mít pustit. Trapné lži. Proč spíš tady? Fakt neví, kde jsem. Eli, jsi ten měsíc. Nejde tam měsíc sedět před barákem a čekat, on byli naproti Jedičku, já jsem tam byl. On byli naproti. A teď on byli v té osadě, co povídáš. On byli naproti má barák a tam má no, chatu. Právě no. No ale tak, no teď jo, ale já jsem tam byl s tebou, Eli, pamatuješ si to vůbec. Do té osady já tam nepřilezu. Eli, víš, já jsem chtěl ostřelovat? Cože? Víš, já jsem chtěl ostřelovat? Nebudeme se bavit o tom životě. Protože co slovo se rovná, počkej, já to ukážu. Lež. Taková ale já se tam k němu nedostanu. Eli, já bych mu zavolala. Jsi tam seděla se mnou, seděla jsi tam na tom patníku. Eddie. A čekala jsi na něj, než přijde. Ty mě. Měsíc chodíš po městě a nemůžeš se dostat za tady těm chlapem. Teď mě se ptáš úplnou blbost. Nemůžeš tam dostat? Telefon, tak bych mu dávno zavolala. Nemůžeš tam počkat? Musím tě. Počkej, nemůžeš tam počkat, na něj? Já. Nemůžeš tam počkat na něj? A teď on třeba celý dva dny je tam zapíkaný. Chlapeš tady, nemůžeš tam počkat, vylez za půjde, kam se něco nakoupit? Nemůžeš? Jedině v hospodě by vylešla. No, a proč to nehledala? A proč to nehledala ani? Víš to? Protože, víš co to je, lež velká jako barák? A já nevím. Tvoje lež, barák je proti tomu miniaturní, vole, barák. Eddie, ty nám, hele, Eddie, prosím, já ti řeknu jednu věc. Proč mi neříkáš pravdu, Eddie? Proč mi neříkáš pravdu za tu dobu? Já bych tam musela sedět. A proč tam nesedíš? Proč tam nesedíš? Ještě někdo půjde. A proč tam nesedíš? Eddie, ty jsi tam byla se mnou. Já jsem tam taky, seděla jsem tam na patníku, byl jsem tady s Alešem, proč tam nesedíš? Seděli. Proč tam nesedíš? A čekala jsi na něj, než přijde. Proč tam nesedíš, Eddie? Proč tam teď nejseš a nesedíš? Já ho půjdu hledat do hospody, to musím. A proč? Ne, neříkej mi, že proč po měsíci, Eddie? Proč ho půjdeš hledat po měsíci a ležíš tady měsíc, Eddie? Proč? Já to řeknu proč. Lež má krátké nohy. Ale není žádná lež. Ne, lež má krátké nohy. Jak dlouho jsi mi zahala s tím bytem a s těma... Víš, jak to bylo s tím batohem? Ty jsi ho tam hodil, Adičku. Ne, ty cák jsi ho tam hodil. To seš na do křoví? Poprvé, do vody ty cák. Ale do toho křoví jsi tam odhodila ty. Protože jsi viděl další fanoušek a viděl tě, jak ho tam hodila s Eddie. Lež má krátké nohy, opakuj. Ale Eddie, mě to jedno. Ale když to byly tři... No, co to je? Tak, to nevadí, to jsou malé věci. Takže, Barunečku, Ediček už nám řekla pravdu, všechno víme, je to perfektní. Tak, a v roce 2023 dostane amnestii na lež. Ty se tam nedostaneš kvůli tomu, já jsem tam s tebou... Edi, už to neřešme. Víš co, já jsem si dostal, já mám miminko. Takže, mě teď, Edi, víš, co mě zajímá nejvíc na světě? Alešku, Saša. Nejvíc na světě. Kdybych se třeba přirovnal zájem třeba Saša a vy, tak bych řekl, já už jsem to říkal i Liborosové Monče, můj prd je pro mě teďkon víc než třeba vy. V porovnání se Sašenkou, chápeš to? To je můj život. Proto teď už nechci tady poslouchat nějaký kraviny a lži. Tak, to jsou malé věci. Co, Barunečku? Včera jsem tady měl být. Co se dělo?
No, hodil jsem do chodinky, já jsem plavky a šel jsem plavat, ty vole. Do čeho do chodinky? Ne, ne, my dva. Kdyby jsi tady byl. A jsem říkal, tady se seděl. Ty jsi nevěděl, že jsi chodil na plavandos? A dneska? Dneska už ne. Dneska nechce se tě. Dobro, takže počkej, já mám stopink a ukážu vám fotos, jo? Jo, jo, jo. Lovce, miminku, že... Je kulačovška. To má být, ne? Aby nebyla vychrdlá. Tak jak to jedí? Nejdřív objemovku a potom budeš potom rýsovat. A jo, vlastně počkej, jo. Kolik ti mám dát objemovky? Třeba měsíc, dva, když půjde do rysu? Pak půjde do rysu. Já jsem si myslel teda trénink za tím objemový Edičku, bys doporučoval za začátku. No. První měsíc je objemovku. Ne, tak si to nalej kam chceš, pardon, když pak tady budete sedět dneska, ne? Dneska budete připíjet na zdraví Sašulky. Ty plasky z toho bude pět. Jo, Edi, nevadí, že máš, že nemáme skleničku? Já to? Jsem přines. Ale Edi má svůj šáňo. Tam ještě jedno šáňo, to má Edi. To má Edi, to je ještě. Ty máš dvě skleničky? Tak se jde úplně pět. Budete, že jasně, jakože jedna sklenička. Je vychlazené, je dobře vychlazené? Měl jsem ho celou noc v tom lednici v karavanu. Jo, je vychlazený, je dobře? Jo. Ty jo, takže co bychom ještě řekli? Jaký téma? Já bych hodil... Dám ještě 5 minut, dám vás muset jet. Zas to mám hodně. Ano. Pořád já přátelé, nechte být. No. Monče víme, to víš, Monča Kosta opět. To víme. Já. Tvrdila, že vydrží nepít. 14 dní barunku na to myslela. 14 dní to měla v hlavě. Je, jako Edita, ne. Ale ona to přiznala, jako že... To je jako já. Edit! Přišel za mnou 6 hodin v ráno, to je trošku jakoby baron. Jsi kynutý knedlíky. Jo. A už se pídil, jestli nemám zahlíce víno. Fakt? Jo. A ještě. Kynuté knedlíky. Kynutý knedlíky. Kynuté knedlíky. To mě přesla musel. Ano, barunečku. Kynutý knedlíky. Knedlíkos? S čím? To máš černý máslem. No. A ještě správně. Ty se máš, Edinku. No, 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 ona tak, ona nežere, ty vole. Ne. Co to mě, Ona nežere kynutý knedlíky, ona nežere buchty. Tak co bys si třeba žral, Ladičku? Já ti to přinesu příště. Až se stavím výhledově. Obyčejný chleba s máslem. To ti přinesu. A se solí. Baron má to, hned má i kafíčku. Já to mám? Já to mám. Kafíčku. Jo, tak Ladičku taky nám namázní jeden chleba s máslem. A sůl nebo bez soli? Bez soli. Bez soli. Prosím tě, udělá se perfektní rajskou. Perfektní rajskou. Sůl na zlato. Perfektní rajskou. A Edišek ne? Jedna, se dělá úplně všechno. Kolik jedničku? Já jsem tady. Kolik jsi na tu jedničku? Tři ne. Jo, stačilo ti to? Já jsem předtím. Jsem mi dnes, ona tady nebyla. Ano, baronku. Jsem jídlo. Víš, co jsem? Ale škoda jsem se žil. No. Pět jedničků, houskoj. Ty jsi to sežral? S hovězím masem. Hoven? Hovězím. Kulíčkama. Nažral jsem se jako prase. Jako prase? Jako májo. Já jsem jim profinál. Ale se nemáte dobře ve finále. Jedinčky já poslouchám. Vy se nemáte dobře. Jediný, co chybí, tak je chlas a cigarety, ne? Jinak dobrý. Ne. Máte dost? Nevíc, co nám šampaňský chybělo. Kouření. No já vím. Chlas je dost, jo? Ty máš kamelky taky. No to bude mě. Aha, a jo. Lepší, že jsem chtěl kamelky. Ne, Alešku. To mám vyvaný. Alešku, jediný, co nám chybí, je kouření. Ježiš, vál, já paru nekradný, no. Ale co ty nemáš? To se divím. Je, víš, se tam mám ještě? Ne. Já tam ještě měl jednu kamelku od minule. To ti víš, že takovou dobu? Jo. Co to je nebudoucí dobu, no? To bylo hodně. A přitom to nevadí. No. Noviny. Tam něco se dělo, to tady nechal. Jo. A tam se spalo teda, jo? Jo. Mě vyspíte takhle odděleně. Jak to dopadlo minule s těma Vajnosama, jak zůstal asi 3 nebo 4? Pamatuješ si to, jak jsme tady byli? Jak to dopadlo? Jak se to dopadlo? Všechno jsme vychlastali. Perfektní, to jsem užil. Třeba kládám. Můžu se počít zeptat, ty piješ víno? Ty piješ víno a šampaňský. To jsem se ptal, to jsem vzal Petra Jitíčka, dostali taky šampus a oni řekli, že toto je o 100x lepší šampus. To je to sladký, víš? A je to ještě Origoš Bohemka. Jo. A ty dáš přednost, vidíš? A ty si piješ víno. Co je lepší chuť teda, Jiříšku? Máš u sebe zapalovač. To vypiješ, ne? Já nemám, to je co je jiný lepší chuť to nebo to, až se napiješ? A ty si zapálíš. To mě zajímalo. Je to lepší? Ale ještě trochu hlavně právě mi přišlo. Hele, kdy naposled si dál s vychlazené takhle šáňu? Kdy? Nebo baru, kdy jste se dali naposled šáňu? To už je hodně let. No, vidíš to? Že já Silvestry neslavím, takže nebudu žádný. Víš, když ještě budu 22 roky.
Jo. To víš, že to mícháš, víš, že mi to přijde. No ne, tak no, právě, no, to musíš úplně. Ne, ne, ale to se vlastně zapalováč. Pozapíš. No ne, protože tohle zapalováč má barvu. Nevíš, ne. Tak já jsem asi do 5 minut to bude v trapu, takže to nestačí vyprchat, ne? To já ne, to do 5 minut nebude. Myslíš, že do 6? Do 5 a budeme tam do 5. To je taková, víš, ty medvídkové, nebo jak se to jmenuje ty? Broučkové, broučkové. No pojď, broučkové, pohádka broučkové. Vy jste pohádka jako broučkové. Já už musím koukat, já už musím koukat na pohádky. To už se připravil pomaličku. Jakou bych chtěl třeba zpívat před spaním malinký Sašence písničku? Máte nějakou třeba kolebavku? Pojď nějakou kolebavku pro ní. Jo, počkej. Halí, belí, koně, zelí, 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 ne, to ne, to ne, to ne, a jo. Ne, to, to ne. Jakou třeba přes paní hodit? Co třeba? Když nemůžeš si jít? To ještě jiné už. No. Víš, to jí necháš, až bude starší. Alešku. Co přes paní vědíčku? Nebo příkánku? Jsou zpívánky. Ano, jaké? Jsou zpívánky pro děvčátko. Ano. A jsou zpívánky pro chlapečka. Tak mi pro děvčátku nějakou tam, hoď. Tam jsou velký rozdíly, jo? A může, máš nějakou, že bys mě hodil? Nebo aspoň zarecitoval? Jedinku. Teď já si nechci. Juhu, ale neděle. Co zpívala, co zpívala Cezi? Teď já si já. Co jsi zpívala Cezi? Já to chci. Perfektní teď. Co jsi zpívala Cezi? Co jsem zpívala Cezi, všechno možný. Ale rozhodně jsem mi nezpívala, tak přidej víc. Tak to něco jiného, tak hodně něco pro ní. Něco jiného, cokoliv. Cokoliv. S mlíkem třeba. Protejný mlík, aby se nám mohli hodit. To je těžký. Jo? Nemáš něco, že by si zaspívala teď. Teď tady vidíš malinkou Sašenku, ona chce, ona... Ona už jako, a teď to chce, a co teď, protože ona je let, to bude generál, to bude, jo? To jsou právě oni. Teta, ještě jedna, to se zeptám, teta, já chci tu ukolémavku. Já mám vám připravenou malou sachalečku a krupáček. Tak máme něco, takovou ukolémavku. Alešku. Řekni mi nějakou ukolémavku, nevím barvičku. Jsem byl senou. Co? Tak Denisa, moje druhá dcera. Co jsi zpívá barvičku? Nic. Nespívá. A už byla, už byly ani dva další roky. Ano, Baruku. A zabilo se prase. Jo, Já jsem dělal paštíku. Jako, ale zmáji. Dobrý. Ne, to není zmáji. Prasete. Denisa. Nebylo, ale teďka zmáli. A když si dal kupal do paštíku, když jsem vzal, tak mi ti rozbila hlavu, ty vole. Já to nechci, já chci paštíku, co dělá táta. Správně. A teď já chci úplně babku, hodí hodně něco. Nebo nějakou takovou uklidňující písničku. Počkej, a počkej. Ale je to jedno. Alešku. No, možná jsem já... Jdeme vlak. Jo! Vy už jsem pochopil. Pochopil. Hedičku, nějakou uklidňující písničku mě hodně. Ale můžeš se mnou třeba dát. To rep ne, to dám výhodově. Alešku, Denisa, jsem byl ve stáji, já jsem bydlel. Ona chodila za mnou, táto, případnou pusinku, tak já jsem v práci, že jsem na brince kouřil, táto, šel pusinku, a mě to byly venku. Jo! Co jsi dělal u Hradce? Já nevím. Co jsi tam ožral? Co jsi šel do Hradce pěšky, jo? Mě ty napadlo, vy jste se toho neviděli, vy jste si vůbec dali pusu na přivítanou, jako přátelé. Počkej, ale... Ale co jsi dělal u Hradce, to jsem já nevím, já jsem tam, to jsou malé věci. Ještě jsem našel, Letičku nějakou malinkou ukolebovku, já budu muset říct, nebo... Ne, ukolebovku. Ne, písničku. Tak rap. Ne, nechám nový nerv. Ne, žádná ukolebavka, vemeš si a budeš říkat. Jde jedna ovečka, zapalováš, nejde, že zapalováš, zaprne. Rychle mu to řekl. Já jsem zapomněl zapalovat. A musíš jít takhle kolebat. Kolik těch oveček jako? No sta, pak ti usne a budeš to mít v pohodě. 100 až řeknu, až je to tak usne? Tak říká se to, no. 99 a 100 a já. Myslíš, že bude chrápat? Může. Chrápou miminka? To víš, že jo. A jak? Jo, chrápou Ediku, no. Barunku. Nevím.
Nevíš. Chrápou, jo. Moje nechrápali. Já vím, že chrápe hodně docela ten Marcel, víš, Chuck Norris, ale jestli... To mě odmala, já nevím. Už jsem ti říkal, když se nehodil Rostík, to byl Mimiko, ten nevěděl, co je nebrečet. On nebrečel. Jako, ne. Ne, ty malý, ne. Akorát, když se poučil, tak se tomu smál. Tak herci. Hele, byl přebalený a v kočárku, holky, hovozy, vypocek, nemusí. Já nevím, že ten kůl, ten neuměl brečet. Neuměl brečet. To všechno už umí, no. Brečela. Brečela. Popadněla hlad. Než se to spustí to mlíčko, tak to chvilku trvá. Prej. No. To jsem byl rep, až myslel. Třeba ruku na ty nůžky, kdyby se to vždycky střihnul. Ustříhneme to. Tak, dáme si ještě závěrečný, já budu střihnout. Dáme si závěrečný rep. To si já Aleš doma, si bude repovat nebo doma. On už taky nemá kde bydlet, víš. Jak to pak? Protože Pavlinka zjistila, že bohužel víc alkoholu než Pavlinky. A rovná se to běž a adios. A máte tady špůn. Adios. Sleduj. Adios amigos, takže má... Abacha. Má takzvaně... Jo, abacha. Máme špůn. Jo. Na mě se jde chytit. Dobrý den, dobrý den. Dobrý. Co? Na mě se nechytej paní prokurátorky z Hradce. Nebudu. Protože z toho budeš do nás vracet. Ano. A nebo plivat v frusance, který musíš ustříhnout nůžkancem. Víš, co říká pan prokurátorka z Hradce? Nevím. Protože bys toho, no, a nepůj, aboj. Bylo tak tam někdo kus práce. Bude, no. Abych já nemohl někam odvodit. Tak, uvidíte? A je to tady. Tady. Už vidíte? Jo. Aleši, ty se nemeješ, máš nějaký špinavý nohy. A teď vám řeknu, o čeho to je. Já sekám sekačkou trávu na boso a pak máš takhle špinavý hnatose, protože ta tráva ti to udělá nejde do dolů. Vidíš to? Vidíš to? No vidím, ty to máš krásné, čisté z maskerny. Co? Já sekám trávu, já miluji sekat trávu sekačkou na boso. Jenomže pak máš špinavý hnáty. To je taková malá ta. Já i miluji běhat na boso, víš, já jsem takovej na boso. Na boso. Já bych dělal nějaký rapid udělal. Aleš, necháme se to třeba na 2023. Tak si hoď jeden, ať si to hodí. Můžu? On si hodí svůj rap, on umí rapovat, víš? Nebo myslí si to je. Já jsem mistr. Co? Umí, já víme to všichni. Pak se válí v příkopě. Tak, dneska jsem jel z Hrádku a najednou v příkopě jsem zahlídl koho? Asi prdeli, nevíš, co máš říct. On tam teďže nemá jak dobytek. Já jsem tam, a počkej. Já říkám, tam jsem ztrazil auto někoho, víš? On tam leží v kávočku. Posluchej, ty jsem v Mikulovici. Ano. Mikulovici. A to je rap, tohle ne? Je? Je to tak. No, jsem z Mikulovic. Možná z toho tam... bude, ty to víš. Ale on už tam teď nebydlí. Ale už tam nebydlím, teďka bydlím v Psikopě. Jo? Edičku, takhle. Kdybych to tam blízt na řáknu, mohl by třeba tu a tam přespávat tady s tebou? Jo, já určitě ne, protože... Samozřejmě přinese chlast a cigarety, ale nemá kde spát. Zenej tady spál dva dní. Taky! A víš co? Tady si to střídá, jako na výšte fáce. Dobrý, a víš co? Ježiši! Miloš, Hačku, víš co, řeknu? Dva dní tady si spál, tak se probudil. No já, ne. Zdenek. Jo, to proto. Měl pochcený záda. Neměl pochcený. Jak je to možné, že se mu to stalo? To se tady stalo, to jsme viděli. Protože to bylo od něký, která se... Protože chcela a on se nalepil na ní, ona byla záda. A nebylo to z mostu? Tam teď je kolikrát voda. Nebylo to z mostu? Ale tam neprší. Vidíš? Jak ten rap jako všechny jako malinko. Chytá. No, tak to všechno víme, ale už se chytá, ne? Jo, on je záda, ona ne. Alešku, víš záda. To máš takhle. Tam a záda. Ježišmarja. Víš? Mám taková záda. Alešku. Pojedeme jak čarabáda. Co máda? Včera jsem na ní vypral. Vypral? Vypral. Teď mě napadlo. Ne, ona seděla jako píča. Já jsem na ní prál, jsem povysel na ramíka, víš ty ramíka. Tak za prvé jsi nemusel mě prát, já jsem ti říkal, že si to vyprl sama. Taška. Ale že nepůjdu to máchat dolů, protože... To mám na pomalu poví, taška je z roku kolik? To je z roku 1982 asi. Ano, to je retro taška. Alešku, prosím tě. Alešku, prosím tě. Mluví si taška. Jo, jsem retro taška. Alešku, prosím tě. A máme tady... Polo. A máš tam flašku? Flašku! No. Alešku, prosím tě. No, Alešku, prosím tě. No, to mluví. No, ano. Dobrý, už jsi se neblbnal. Já bych si to vybral sama a nemůže jít dolů. Nemůže jít dolů. Je, hele, mám tady kachnu. Jsi tady zvyklý chodit dolů, já tady a kdo to má vyprat? Já na něj. Hašku, já pračka.
Já nejí peru, ale... Máš tam pračku? Nemám. Bez pračky? Už. Jako na Valše? Já nejí peru. Sám? Já jsem říkal, jak je obličená, čistě. Ale krásně čistá, na záchvál vystavovaná. Teď už jedí jenom, kdyby se povedla občanka, práce a jdeme ode dna. Je to tak, Edy? Jo, je to tak. A já Edy věřím, jo, bude. Jo. Tak, mějte se krásně, oslavte moji malou holčičku, stavím se zase výhledově, mám vás rád, jste také trošku moje děti. Jo. Já musím zerpovat. Protože oslavte, musím starat. Oslavte moji malý holčičku. Alešku. Ano. Možná si... Ne, Baruňku. Počkej. Detail. Baruňek řekne. Baruňek řekne. Řekne palec. Ať mě to všechno ví. Držím. Edičku, tobě také držím palce. Držte i mě palce. Buďte hodní. Máte dneska hezký den? Ahoj tam rep. Ahoj tam rep. A jdete si, Šáňo. Do dna. Na holčičku. Krásný den. Možná si dejte flaštičku. Tak on pak bude repovat, musím vypnout, jo? Budu! Já to vidím, jaký máš radost, vole. Tu největší. Já kam kde chodím, tak to všude říkám a ukazuju tady tu kartičku. Mám tu kartičku? Já to všude ukazuju. No, já jsem v krámě a já stojím třeba. Jak se tam platí a toto mám a ona mi říká, co to je? A já musím vám to ukázat, protože se na to dělá holčička. Ale všichni jako to berou, že jsem normální a gratulují mě. Nebo aspoň to říkají. Tak čau. Když nemůžeš, Edy. Víc. Nadýchni se, jak jste? Zátopek. Z plných plic. 52 zátopek. Nadýchni se. Ano. Ty jo. A to je dobře. Počkej, já musím. Ty jsi byl vlastně na světě, víš, 52. Co? Ty jsi byl, víš, na světě. Nebyl. Ty jsi nebyl? Ani ty. Já ne. Já jsem dal 55. 18. Tak je bingos. Čau. 17. Stavím se, jo? Čau, čau. Ano, Marunku! Aleku! Teď se podívej, kolik je písniček kolem toho. Nejvíc! Když nemůžeš, nejvíc! Eničku! Nadechujte se, Sprejk Plis! Jebingos! Zátopek! Jebing! Jebingos! Mládeži! Já jsem vysal rým, totiž, počkej ještě. Ještě počkej. Protože ty jsi řekl tu kartičku. Co, jo, ty nechceš, abych rýmoval, víš? No, tak jako se proběhnu, aby mě tak svoje teďka. Tak pojď. Dobrý. Hele, sledu, jo. Ty jsi řekl, ukážu vám kartičku, tu moji holčičku. Jo, to je ta kartička. Ukážu vám kartičku, tu moji holčičku. A pak si dejte flaštičku. To čumíš, víš? Je, to znamená brknu. A máš 48 metrů. Nemá, prosím tě. Co se o tom myslíš, Kačenko? Hezký den, Kačenko. Nebo trojí Kačenky. Kačenka! Ano! No, promiň, já si kačeros. Rožiši, tam bude. Rožiši, to je partička. Spočítej je. Five. Je jako to English? Five. You speak English, yes? Ha. Jo. On něco povídá? To si myslím, je tomu arepu asi zase opět. Kámo, a to je normálně neuvěřitelný, že Sašenka on něco povídá. To je normálně jako kdyby. Takže ukážeš jim kartičku. Proto jim dáš kartičku. Počkej. Co je? Tak ukážu kartičku, protože mi to jo, dobrý. Holky, hele. Jo, to ukáž to, no. Sašenku, holky, dám Sašenku. Tam vidět. Když jste narodila, máš 48 metrů a skoro 30 kilo. Ano, ano, sledujte. Jmenuje se Sašenka. Mají radost. Viděl jsi to, že prostě ta reakce tam je? Je, no, ale akorát se nesmějou, mě se smějou. To se smějou rap, tobě. Jo, že měla rap, tak se mě smějou. Prosím tě, nebyl bych tam skočit a zapal za ním. Kačáráku, kačeráku. Já jsem to říkal? Jo, on o tom ví. Už mu to řekli holky. Už mu to řekli holky. Jo, holky, můžete dneska slavit. Jo. Edy, šampaňský. No. Už nemá. To už tam nestihnete, Edy, šampaňský. Jo, ale rap už bych měl dělat. Tak, co bychom tady ještě řekli, to budeme normální. Edy, je tady stále. Ale vypadá dobře. Jako mě už to nebavilo jakoby kecat houna, že tamhle měsíc nemůže počkat. Víme, jak to tam je, tam se to dá. Víme, jak to je. Dá sem dostat, ten plot je malej, dá se to i obejít. On bydlí naproti, kdyby chtěla, ten tak se odrazí. Ten plot má 3 metry. A já jsem se nechtěl rozčilovat. A už jsem myslel, že to přešlo. Do bytu má všude zákaz vstupu, na chatu, do bytu, to jste viděli, protože jsem mluvil s dcerou. Jediná možnost je léčebna, když ji absolvuje. Vidíte, to byla tam půl roku, stejně to nedala. Tak by pomohli, ale stejně, podle mě, alkoholik, který projde léčebnou, tak není vyléčený. Není. Ne, je jakoby v uvozovkách vyléčený. Cítit sám. Teď máš to, má to furt v hlavě, jo? Má to furt palici a myslí, celý ty dva roky myslel na chlas, to samý Monča. Myslíš, že jsem debil, že jsem mi skočil na led? Já už nebudu pít, jak vždycky chlas, fuj!
Foj! Já to celou dobu v palici. No, ty dva měsíce, co byla, to bylo neuvěřitelný, to bylo neuvěřitelný. Ale to ještě řeknu, proč vydržela dva měsíce. Protože to prostředí nebylo až tak chlastající, když tam je Liboros, Rosťo, Jarče a všichni jsou v káhočku. A ona jediná, ne. Tak to tě musí ponukat ještě víc, ne? Když no, to ještě vidíš, když to... Hele, to samý, já mám dietu. Brutální celá dietu před závodama. A teď budu dělat v cukrárně, vole. Jo? A všichni tam budou se lávat zákuskama. Švar, no, a já... Jediný, co tě bude napadat, tak jsou zákusky. Že bys si to kurva dál, ne? No jasně, no. Úplně, hele, obrovský hlad na sladký a před tebou a všichni... A ještě ti teda řeknou, to je výborný a ty. No, tak jo, to já nechci, to já nechci. Proto ona by musela vůbec to prostředí. A pak budeš v noci sedět a... Že jsi zasmál? Že jo? Hm? To jsem nerepoval, ale... Je to přesně, jak to říkáš. Prostě ten člověk, ne, je to tak, když jsi v tom prostředí, je to o minulou procent těžší. No jasně, jo. Pokud jsi v prostředí, samozřejmě v léčebně, nikdo nepije a oni vědí, jak s tebou, OK, OK, ale... Není záruka, že vylezeš a jsi vylečený. Okay. Můžeš se navracet 20, no i 20krát klidně. Myslím, jak, jako, teď jsem si vzpomněl, to, co říkáš ty, jednou herec, jo. Navždy herec. Tam bych řekl jednou alkoholik, navždy alkoholik. Ať třeba rád mě vylečený, ale má to prostě furt v palici, to mi neříkej, jasný, neříkej jasný, mi to. To je jasný. Je to tak? Je to tak, no, to si bohužel, no. A to vám říká zkušený profesionální alkoholik. Tak. Výborně. Nepijte, nekuřte, nebo nekuř a nelábej. Nebuď kozel. A nebuď kozel. Tak, toto je zimě silo, já teda Aleše se vrátím zpátky je, do toho příkopu. Už? Do toho příkopu, kde jsi byl. Jo, tak jo. Tam se prospí a vlastně toto všechno byl tvůj sen. Aha. Dobrou noc, děti. Tak dobrou.